Seznamte se s novou hvězdou, která rozáří každý den. Slinky Sid. Sid je postavička, kterou si zamilujete na první pohled. Je veselý, energický a vždy připravený na dobrodružství. Co dělá Slinky Sida tak jedinečným? Jeho největší předností je neuvěřitelná pružnost a hravost. Sid se dokáže přizpůsobit jakékoliv situaci a nikdy nestrácí úsměv na tváři. Jeho přátelská povaha a nakažlivé nadšení přitahují pozornost malých i velkých. Sid je vždy připraven pomoci kamarádům a šířit radost všude, kam přijde. Slinky Sid se pohybuje stejně elegantně jako pružina. Skáče, vlní se a protahuje s neuvěřitelnou lehkostí. Jeho pohyby jsou zábavné a originální, což z něj dělá skutečného mistra slinky stylu. Přidejte se k Sidovi a objevte svět plný radosti, smíchu a pohybu.